Ještě pan Vysa, že? Já jsem byl ještě hráz socialismu, takže na dva roky jsem si to dal. Krásné, že? Krásné časy, že? Úžasné. No a pospomínajte na něco. Veselé. Tak já byl u stavební armády, kde nám sebrali samopaly hned přijímači. Ano. A zbytek vojny jsme měli krumpáče a lopaty a byla sranda. My jsme v lese. 70% lidí bylo trestaných z civilu. Ale pak tam byly různě jako s lehkýma demencema a tak. A vy mezi nimi, he? Já mezi nima. Já jsem tam byl velitel mezi nima. My jsme tam měli kluka, který dokázal vyrobit chlast ze všeho, co kvasilo, takže z chleba, z rejže. A jednou někde ukradl v kuchyni pytel rejže, udělal 70 litrů alkoholu. Takže kdo nespal, tak zvracel. Celá rota úplně na plech a on měl dozorčího. A seděl tam v těch pantoflích v nátělníku, jak mu visely ty šňůry dozorčí. A přišel devěťák na kontrolu a říká, Severine, vy jste opilý? Jo. Z čeho jste se tak opil? Z rejže. Kde jste jí vzal? Ukrad v kuchyni. A druhý den na nástupu mu říká, Severine, víte, jak dopad váš otec? A on, uchlastal se, já to musím dopít za něj. No ja som bol tiež na vojne ešte. Ja som tiež bol... medzi tými takými? Dalo by sa povedať tiež medzi debilmi, lebo som bol vo vojenskom umeleckom súbore. A tam nás tiež bolo dosť. Aj to bolo veľmi zaujímavé. Boli tam rôzne typky takéto tiež špeciálne. Jeden nám, lebo sme mali aj takové prípravy, sme mali, že síce nám zakázali nosiť uniformu, aby sme nerobili hambu. Mm-hmm. Jasne. To je jasné, ale mali sme aj takú tú prípravu, dokonca na takom vojenskom sústredení sme boli, aby sme aj granátom vedeli hádzať aj strieľať a tak. A tak jeden typek tam bol, ten nám vysvetloval, že samopál sa skladá zo štyroch častí. Sú to tieto tri časti. Pažba a hlaveň. Mě říkal Láďa Holomčík, který dělá na Zelený vlně, hlásí v rádiu v českým, tak říkal, přišel jsem na vojnu jako špagát, takže vysokoškolák, a říkal, přišel velitel útvaru major, který měřil asi 150 cm. Do dneška nevíme, co byl za národnost, protože prý si stoup před nás, ruce za záda, a říká, soudruhy, jak vy kmi, tak my kvi. A on nešel. Už jsou druhý, bylo slibné. Už jsou druhý, to začínalo. Na stráži stál kamarád jeden po teda prehýrenej noci. Taký opretý, červené oči, strašne ešiel okolo taký ten podplukovník nejaký. Ten kúka na ňoho, neverí vlastným očím, lebo ten vôbec to ako nevnímal. Pre Boha, to ako vyzeráte? Nemali by ste ma náhodou pozdraviť? A on, áno? A od koho?